Asi si udám tu džísku, abych mohl přihazovat další vrstvy. Teď jsem vycvičený z domova, tyjo. Už netopíme na 25, ale na 22. Vážení přátelé, video pořadu Sklizeň. Po delší době přicházíme s dalším dílem, s pořadovým číslem 26. Myslím si, že jak bude těch dílů přibývat, že už asi nebudeme ani říkat možná, kolikátý to je díl, pak už to vlastně... Je on kulatý. Jo, no. No, to je jedno, tohle je 26. díl. Sešli jsme se po... No, po prázdninách. Po prázdninách, pravda. Dali jsme si prázdniny. Dali jsme si prázdniny až do konce září. Studentský. No, a... máme tady před sebou několik novinek. A... několik tradičně rédic, kterým se nelze vyhnout. To je pravda. Že? A nějaký čtivo. Ano. Zde je přítomný Petr. A tady je přítomný Barry. Tímto vás zdravíme. Připijím si na vaše zdraví. No. Tímto presíčkem. A takže podzimní díl 2022. První podzimní, veď. Mm-hmm. Tak ještě uvidíme, kolik bude do konce roku, ale tak... No, kolik tak typuješ? Já předpokládám, že toho bude jako hodně, že teď kapely začnou zase vydávat desky a no. Bude toho hromady. Přesně, jsou tam, určitě tam budou jako novinky, ale v mnohem větší míře jsou tam reedice a různý archivní nahrávky, kterým se taky nevyhneme, asi. Asi ne, no. No, takže... A to jich spoustu, no to... spoustu jako neevidujem. Ano. Nebo evidujem, ale nemáme doma. No, přesně tak. Evidujeme, pokud možno vše, co někde zachytíme. Takže co jsi zachytil, nebo co zachytíme jako první? Já bych řekl, aby jsi zachytil ty. Vzal bych to teď vlastně od nejstarší desky. To je která? No, nejstarší deska, ale která je zároveň jako furt novinka. Není to reedice. Takže to jsou ty Decultivate? Jo. Jo. Takže jestli bys to odpálil. Takže? Třaskavě jako je hudba samotná. Ano. Takže první novinkou, kterou jsme se rozhodli v prvním podzimním díle roku 2022 představit, je tato. Letošní deska, 12-palcová, jak vidíte, kapely Decultivate. Je to v pořadí jejich třetí vinyl. A myslím, že tyhle tři vinyly už dohromady nazbírali možná 20 minut. Dohromady. To víc. Víc? Jo. Už víc. Už víc, no. Aha. To víc. Jo, no tak... Nepočítal jsem to. Nicméně, první deska Milovat, která se jmenovala Milovat, tak tam měla 9 minut. Tato obsahuje 5 skladeb. Poslední skladba je nezvykle dlouhá. To znamená, že to je, máš pravdu, že jako ta minutáž naskáče. Už jako naskákala. Jo. Já mám pocit, že celá tahle deska má něco kolem 17 minut a ta poslední skladba má minut 9, mám pocit. Jo, vidíš. No. Tak možná, že jsi to poslechl na Bandcampu, kde byly časy. Ty tady nejsou, že jo? Ale vím, že ta poslední skladba je další. Deska mě samozřejmě zaujala krásně provedeným artworkem i obalem. Pěknou netradiční oranžovou barvou, která je zakomponovaná takhle i v tom názvu a v šabloně vydavatelství Puštík, který vlastně všechny desky vydává v tomto mustru. Různě se musí přizpůsobovat těm obrazům, takže to je určitě výzva. Uvnitř je hnědý karton a navíc jo, je tu i
vnitřní obal. Podržím, ať máš volný ruce. Vnitřní obal s touto krásnou fotkou kapely. Je to opravdu pěkný barvy. Jo. Tak, a tady je textová příloha. No tak, ta je tady. Jo, to mám něco spadlo. Titanic se padá. Titanic se řítí dolů. Tak, jasně. Texty, tak. Texty jsou totiž vždy na zadní straně u Puštíkovo vydání. Což je taky jako pravidlo. A dřív se to myslím dělal. Myslím, že dřív tam ani nebyly tyhle ty vnitřní obaly. Hmm. Tak, to jsme zhodnotili vnější stránku desky, která je pro nás samozřejmě v tomto pořadu tak jako 50% možná, nebo důležitá. Není to prostě zanedbatelná. Mm. Není to zanedbatelná věc, je to součást každého vydání, každého alba. A co se týká hudby, tak kdybychom to porovnali s předchozíma dvěma vinylama, tak víceméně řekl bych, že nějaký jako výraznější změny tam vidím jenom snad ve zvuku. Hmm. Jo. Paradoxně bych řekl teda, že se mi asi nejvíc líbil zvuk té první desky. Hmm. Že byl jako opravdu jako buldozer, jako nebo prostě, že to fakt jako valilo. Nechci říct jako učesaný, ale také jako hodnější trochu. Ale to je samozřejmě otázkou, jak to kapela chtěla. Samozřejmě, když si tu desku pustíte ve vyšší hlasitosti než tu první, tak vás sestřelí úplně stejně. Jo. Žánrově můžeme zmínit, že se jedná o prostě extrémní hardcore, crust, grind místama. Je to prostě jakoby takový zdánlivě jako neúčesaný, ale přitom tam všechno jako hraje. Organizovaný bordel. Organizovaný bordel. V dobrým slova smyslu. No jasně. No a navíc, co je tady vlastně takový netypický, je ta závěrečná skladba, která je taková jako experimentální a řekněme, jak se tam jako prolíná v takovou 90. hitovku. Hmm. to je docela překvapivý. Ne? Že jo? Hmm. Jo, co ti to překvapilo? Ne, ty jsi to chtěl dopovědět, já jsem... Já jsem vlastně chtěl jenom říct, že záměrně nebudu jako nějak uvádět o co jde. To se samozřejmě, s tím se může každý prokousnout, myslím si, že to jako každýho nějak zachytilo. Jo, to je, tyjo, já když si na tu skladbu vzpomenu v 90, jak já ji nenáviděl, už protože to hráli všude, furt, neustále dokola, tyjo. No, takže teď to je zalisovaný i v téhle desce. I v tomhle tom rachotu. No. Jo, takže jako v podstatě další malá deska. Nemůžeme hovořit o nějakým jako plnohodnotným albu. Myslím si, že až kapela dosáhne, řekněme, 5 titulů, takže může vydat plnohodnotnou 12-palcovou desku, kde budou vlastně všechny ty nahrávky. Ale ono už se to blíží. Trošku zveličuju. Tohleto už nějakých těch 17 minut má. Ta minule už taky byla asi 15 minut a to první to milovat bylo těch 9 minut. Mm-hmm. Jde o to, že tady na téhle i na té předešlé nahrávce na tom splitu s tím Ostratron už to ne... Takhle, jsou to furt ty nářezy, ale občas tam i zpomalej, takže jsou tam takový až jakoby slač pasáže.
nejsou všechny skladby, já je minuta, minuta a půl, jasně, ale je, jsou tady třeba i tři minutový. No, střídají jo, se tam ty tam. Tím si myslím, že právě kluci vlastně to chtějí určitě jako trošku posunovat, protože kdyby všechny tři nahrávky byly jako ta první, tak by to podle mě nebavilo ani je. Jo, a jak říkáš, taky tam necítím nějaký, nebo necítím. Samozřejmě poznáš, že jsou to decultivate, že jo, že je to prostě takhle, furt bych řekl, dobrý, pěkný, ale do jaký míry by to bylo prostě udržitelný udělat tři stejné nahrávky bez toho, aniž bys to nějak kompozičně ne, tak šněroval, jako vymýšlel jsou někam, to by nešlo, no, jo. Vlastně i se těším, až bude, jaká bude další nahrávka, jo, protože kam se to vyvine, jestli tam těch středních temp nebo takhle bude zahrnuto víc, no. Tou poslední věcí teďkon jako si tak udělali jako takovou, nevím jestli prdel, nebo jak je to navážno, ale je to fakt překvapivý. Absolutně, když jsem to slyšel poprvé, tak bych takovouhle věc nečekal, no. Takže... No. Taky jsem... Říkal jsem si, říkal, kolik je na světě písniček hitovek, proč zrovna tuhle, ale jako ona zní dobře v jejich podání. Ona v podstatě i ten originál je dobrý, ale si vzpomenu, tyho, jak, už to, jak už mě to sralo, tyho, tak v těch 90kách, kde to ze všeli zvalilo, tyho, tak... No. No. Takže jako jasně, ty tempa, to jsem třeba úplně nezmínil, ale Tomáš samozřejmě v tomhle pravdu. Nicméně jako ten žánr se jako v podstatě jako nebyl. Jo, je to prostě je to takový extrémní hardcore a je to furt prostě s plným nasazením, je to fakt dobrý. Po právu si kapela vybudovala tady takovýhle respekt a ještě bych teda dodal, jestli... Pořád to vypleskne prostě. Pořád je to profackuje. No. Že tohle, tahle ta deska vlastně je natočená se zpěvákem, který už tam teďko není. Že jo, zase u kapely došlo ke změně v kádru. To byl ten Zdenda. Takže teď už mají třetího zpěváka za svou krátkou historii, takže třeba další nahrávka bude. A cože se proměňují zpěváci? Asi. Třeba nestíhají to tempo. Jo, takhle. Aha. Těch mýdigant. Nevím. Jasný. No, nevím. Tak. To třeba se dozvíme v nějakém rozhovoru. Třeba. No. Tak jo, takže doporučujeme pro všechny, kteří mají rádi oranžovou. No, jo, je to pěkný. Takže to byly Recultivate. A teď, jo, vidím, po čem se chápeš. Dáváme to takovou jako logiku na to navázat. No, vidíš, jestli teda... nenapíšeš si to dopředu a pěkně... No? Vidíš, jak to pěkně navazuje samo. Jo. Ale to taky vlastně není úplně jako horká deska, ale taky myslím, že někdy únor, březen nebo takhle. Miss Marple, prostě nový jméno. Slečna Marplová. Na český scéně, co říkáš na ten název? No, tak proč ne? Jako je to takový, že to upoutá, no. To jo. Je to netypický. Netypický, jako dřív, když byste ho googloval, tenhle ten název, tak by to bylo vražda, ale dneska dáš prostě do Google Miss Marple Band a ono ti to tam skočí, takže už je to v pohodě, jako, ale dřív za takový název by nebo to... Nebo Bandcamp. No, dřív za takový název by to bylo na vytáhání na uši, ale... Kvůli Google. No. Močej na Google. Všechny podstatné informace mají na desce. No jasně. Ano, jistě obsáhle vnitřňáku, jak to tak vidím. No a tak, aby jsme se k tomu dostali, já jsem celou dobu nějak žil v tom, že je to něco ze Severní Moravy, kapela. Ty v tom žiješ doteď? Ne, já žiju v tom, že je to od něk jako z Plzeňska. Jo. Taky blbě. No, ty jsi úplně blbě. Já jsi říkal, jak to no. Úplně. No. Protože od vidění jsem tam znal, viděl, že na basu tam hraje Jirka, nebo Jiří, já nevím, jak se mu říká, je to prostě Jirka, který zpívá Šíva Joze.
tak jsem automaticky je měl za Ostravu. Zafutrovaný tadyhle. A zpívá tam Blanka, která právě vím, že je z Orloví a hraje v Marné, dřív Hypakuša, víš, takovýhle ty kapely tam. Tak jsem to měl automaticky, že je to tam z toho kraje, ale ono je to kapela, která teď ze tří čtvrtiny je prý pražská. No. Takže na bicí je tam bubeník, který hrál v I'm Pentagon. Mm-hmm. Kytaristka pro mě neznámá. Nevím, jak pro tebe, jestli si to pamatuješ z koncertu. To je jedno. Koncert jsem viděl, jako pamatuju samozřejmě, ale nevím, jestli někde hrála. Mm-hmm. To je, někde určitě hraje ještě, ale jako teď mi to nic podle vizuálu neříká. To je jedno. No a tahle ta deska vlastně by lákalo automaticky říct, že je to prostě nějaký punk hardcore. No tak určitě to z toho vychází. No. Samozřejmě jsou tam další vlivy, no já to nebudu přerušovat. Ale když to jako vlastně člověk poslechne, tak za mě jasně, že to tam cítíš, ten punk hardcore tomu dává ten řev té zpěvačky, to určitě, která jako opravdu řve, i když tam mění víc poloh, ale dominantní je prostě takový ten hardkorový řev, bych řekl. Až... To je taková ta 90. užvanost. No. Ale hudebně já tam teda cítím velikánský vlivy prostě nějakých těch raných 90. a hlavně prostě takovýho syrovýho ještě grunge, jo, třeba. Jo, já to prostě v určitých nádechech tam cítím prostě první desku Nirvány. Takový ten hlučný grunge. Jo. A tam zvukově se mi to hrozně líbí. Baví mě to fakt jako zvukově a líbí se mi, jak je tam ta vytáhlá basa, taková jako docela dominantní, ale ne tak jako na úkor té kytary, všechny ty nástroje jsou tam jako vyvážení, hraje to dobře. Je tam tuším 10 skladeb, to je celkem jedno, 10, má to asi 16-17 minut, takže to rovnou jako cílí na komoru, jsou to takový často hitovky. Pro mě třeba druhá věc, absolutní prostě hitovka. A takovýhle je tam ještě 3-4 a jsou tam dobrý momenty. No a fakt to jako, když to hodím na gramec, tak dvakrát, třikrát prostě poslechnu za sebou. No. Jako spokojeně. Teď jsem to tady nahulil skrz tu hudbu, teď to uděláme obráceně než ty Recultivate, tak jasný. Já nevím, co ty k té hudbě, jestli... Tady neplácám úplný blbosti. Neplácáš, jestli mě to taky na tebe tak fouklo. Já jsem to poslouchal několikrát a s těma 90kama máš pravdu. Navíc jako v souvislosti s tou textovou stránkou, tak si myslím, že to jsou jako úplný okraj 90ek, jo, a že je vlastně zajímavý, že vznikají prakticky stejný kapely, který hráli před 30 lety, tak si člověk říká, tak jako změnilo se něco. Ve smyslu jako těch textů, jako, jo, myslím, jakoby ta nasranost, ty sociálně kritický témata jsou tam vlastně pořád jsou aktuální. Jo? Mám pocit, že se toho moc, toho jako během jedné, dvou generací jako nemá šanci stát. Ale nicméně furt to nějak jde. No, spíš si myslím, že celá tato změna, po které samozřejmě hardcore punkový kapely volají, tak je otázkou nějaký spíš epochy, než třeba generací. No. Takže ale samozřejmě pořád tyhle kapely jsou i z tohohle hlediska velmi důležitý, je prostě pořád, že je to relativně mladá kapela, na sebe nabalí určitě jako nový posluchače, mladý posluchače, že jo, tak to jako chápu z logiky věci, takže i tohle má smysl a i ten vlastně projev, taká ta užvanost a takový jako, když si vybavím ten koncert, tak taková určitá jako
jako ortodoxnost ve smyslu... Zaťatost, ano. Tak to tam je a to je určitě pořád jako důležitá, takže působí to taky na mě takhle. Takže nejsi mimo. No. No. Tak jo, tak to ještě ukážeme. Vlastně jsem zapomněl říct, že to vyšlo na 10 palci. Kdo to no a ještě než ještě než to ukážu. Ještě to ukazovat. No, ještě to, neukazuj. Ještě bych se tě zeptal, jak ty vlastně kapely, které vydají 10 palcovou desku, kde je 10 písní, nezáleží, nebo třeba řekněme do 10 písní, třeba od 8 do 10, nebo prostě to, co v běžném měřítku dosavadním zažitým splňuje kritérium řadového alba, tak ta kapela to chápe jako svůj album. No. Jo, a ty taky. Jo. Jo. No, tak víš, já právě mám jako problém, kam to zařadit, protože to když je jako to... nějaký EP. Protože když je to vlastně formát 10 palců, tak mě to automaticky jako spadne do EP, jo. Nicméně se čím dál tím víc, v čím dál víc případech setkávám s tím, že ty kapely opravdu si vydají 10 palec a vlastně to prezentují jako debutový album. Hmm. Což je v pořádku. Ve chvíli, kdyby to vyšlo na 12 palci, tak neřeknu ani slovo. Jo. Takže a navíc, vlastně když si vemeš, tak výroba 10 palce, 10-palcový desky a 12-palcový desky je úplně stejně drahá. Takže je to v podstatě víceméně taková fréřinka. Prostě to ta kapela chtěla. Prostě to ta kapela chtěla, jo. Takže jako sympatický mi to je, akorát mám problém nějak s tím, jako kam to zařadit, teda hlavně ve svých seznamech, no, nějak se s tím budu muset. Pro mě je to první deska Miss Marple. Rozumím. A třeba Eskmek ty první 10-palce taky brali, jako, že to jsou první dvě desky, ale já třeba beru první desku až prostě tu červenou bezejmenou, že jo? Budeš se s tím muset nějak poprat, no. No. To zvládneš. Asi tak. Takže pojďme, to bylo takový intermezzo, pojďme představit teda ten vinyl nejdřív asi. Že asi ukáž tu druhou stranu. Takže takhle, jo. No. Takže tadyhle je strana B. A ukážeme a potom je takhle jako Ačko. A když řekneme B, musíme říct i A. Zase jsem samozřejmě zapomněl, jak se říká odborně tomu, když je takhle zbarvený ten vinyl. Jo, svirl. Já nevím, právě nevím, no. Já to vždycky jako, mě se to vždycky jako motá. No, ale oni, každý proto má nějaký, nějaký prostě je takhle nějaký jiný barevný. No. A jestli ukážeš prosím tě teda ten určitě vnitřek, protože ten hraje, že jo? S tím. Přesně tak. Ještě to má ještě něco jako vypad, logiku, ještě jasný. Jo, to byl asi downloadkom, nebo co tam je? Samolepku. Samolepka, aha. Jo, teda... no, tak to je krásný, že jo? To bude tady blbý jako vidět, ale jenom aby bylo hele, naznačeno, že to takhle hraje. Jako počkej, to si poradíme. Takže, vidíš? Takže takhle je. Dokola jsou texty. Vnitřní obal. Takže to je opravdu pěkný dílko, no. Co se týká vizuální stránky a vlastně všeho. Vyšlo to v nějakém omezeném nákladu, viď? Nějakých 150-160 kusů. Jo. Plus to vyšlo ještě na pár kazetách. Nějakého polského a anglického labelu, ale opravdu jako v desítkách. Jo, a CDčko nevyšlo asi. Ne. Možná proti su CDčko. V 90kách ty hardcore punkový kapely byly velmi, jako se vymezovaly CD formátu, že jo. Nevím, jak je to teď. Dobře, jen tak. Jo. Tak jo, takže já myslím, že jsme to představili pěkně. Miss Marple. Určitě jako... Za mě spokojenost. Ano. Tak super. Tak jo. Tak jdeme dál? Jdeme dál. Co tam máme dál? Nevím. Nechám to na tobě. To si vyber.
Dobr, ty, já jsem skočil tady po Miss Marple. Úplně lačně, takže... No, když slyším slovo lačně, tak bychom možná mohli sáhnout, ale... To je úplně bonus. To je úplný závěr. Tak dáme Bergambale nebo Titanic. No, říkáme to nechal to. Tak. A jedle, představíme v krátkosti. To jo. Jsme se věnovali. Desku Titanic, který jsme se věnovali, jejímu určitýmu rozboru z našeho pohledu. Můžete být přítomně v nějakém z minulých dílů. Nevíme přesně samozřejmě v jakém, ale pokud vlastně si dáte playlist, je na YouTube skočí. Je vytvořený playlist, kde jsou všechny díly a tam je to v popisku. No. Takže CDčko, já nevím, po roce možná... No, já jsem bych řekl, rok. Možná po roce vyšla konečně vinylová verze. Čekalo se na to opravdu dlouho. Spadlo to zřejmě do těch ukrutných termínů loděnice, který už snad se teď zase... vrátí k nějakému normálu. Sice to pořád vychází tolik, že si člověk říká, že to snad už ani není jako možný vůbec usledovat. Jo, to jsou denně několik minut. Jako, takže i v našem vlastně pořadu vás provedem tím, co si myslíme, že za to stojí. Což je vlastně, dneska je pro člověka největší problém se zorientovat v informacích. No, samozřejmě je to náš pohled. Informuj. Takže on. Jo. On vydal Monster Nation, což je vlastně vinylový, dá se říct, vydavatel Titanicu. Udělal i minulou desku, Soumrak Titánů. A v podobném duchu teda vyšla i tahle. Jsou tam navíc. Teda texty samozřejmě nejsou navíc, texty jsou i v CD. Ale jsou tam navíc, jsou tam plakáty, které by se samozřejmě do CDčka úplně ne tak šikovně skládaly. Bylo by to praktický. Když myslím, že nějaký CDčko Paradise Lost vyšlo, kde byl plakát prostě naskládaný. Nějaký by si našel. Spoustu kostiček. Jo, takže plakát takhle. A jako bonus, protože kapela si samozřejmě váží svých fanoušků, takže každý dostane. Teda já doufám, že každý, ale... Co z toho stalen ty? No ne, tak já jich mám víc a tam to je všechno podepsané, jo? Takže... takže takhle tam máte i podpisy od všech členů. Deska... Je černá klasika? Deska je klasika černá. Jen... Jakoby natočená jako z půlky se staršími členy, z půlky jako z mladší krví, takže to celý jako perfektně funguje. V podstatě dá se říct, že to je nejtvrdší deska Titanicu a jako jedna jako z jejich jako top. Ty jsi to loni velice pochvaloval. No, v podstatě to byla pro tebe deska roku česká. To ani nevím, fakt. No, myslím, že jsi to zařazoval do těch... Určitě to bylo vysoko, jo. Jo, nevím, a jsi jelikož jsi vinylový příznivec, tak tohle to prostě... No, tak mám... Té kategorie musím mít. Přesně jako... tak, protože jako, že od první desky Metal Celebration, kdyby si tehdy pomyslel, že prostě po 30 plus letech budeme... 2022 budeme mít další a další jako vinily, budeme moc zařadit do sbírky. No, což je super, ale hlavně, že jako že zařadí do sbírky, ale že jsi jako spokojený, že je to dobrý, že jo? No samozřejmě. Hudebně, no. Protože máš toho doma od některých kapel i třeba nějakou novinku a ta deska tě skoro nebaví, že jo?
No, to je pravda, no. To jo. Takže tohle to je potěšující. To je vlastně potom jakoby to je jaký sběratelský dilema, no. Když sbíráte kapelu, že jo, a dostane se vám novinka, která už nekope, s váma nekope. Jako nesouzní, ale ještě nemáte to srdce si tu desku jako nenechat, no. Ale tak jako jestli jich bude pak nekopat víc. U té zatím nejmenované kapely, kterou asi možná si probereme v nějakém z dalších dílů, tak člověk možná sebere odvahu a řekne, jako, že ne, že jo. Tak u spousty zahraničních kapel jako je nemůžeš kompletovat, si necháš jenom desky, které jsou dobrý. Jo, to tak dělám i u české klidně. No tak jasně, no. Ale tak na tu českou jsme jako víc zatížený. A nejsem až tak to. Ty nejsi sběratel. No jako ty rozhodně ne. No. Já v podstatě nejsem sběratel. No. A já se od toho dokážu odprostit. To je jako super, jo, že jsme našli vlastně pro tento pořad takovou konstelaci, že tady nejsou jako dva idioti sběratelé. Ale že vlastně tenhle pohled, vlastně Petrov pohled to jako vyvažuje ve smyslu, že opravdu jakoby si nechává pouze to, co jako reálně poslouchá. Jo, jo, je to tak, no. A každou svoji desku, kterou mám doma, tak umím. No. Jo, to co já třeba ne. Jo. Protože opravdu to potom... To nejde ani stihnout. Potom ani... No, tak kolik toho máš. Tak to zase... hele, to znám jako větší borce, který ty desky už ani nerozbalují. No, teď, když jsem viděl tvoje seznamy, tak nevím. Seznamy? No. Jo, jako... Co ti všechno přibylo? Jo, jako plán? No ne, to ještě... Pozor, ještě... To je, a to je jenom česká. Ne, to je jenom předběžný seznam, co si myslím. Protože v těch seznamech je spousta věcí, které ještě nevyšly. Jo, jo, jo. To jsi možná neuvědomil. Jo, uvědomil. Aby jsme osvětlili, bavíme se o tom, co jsme si jako vypsali do potenciálních dalších dílů. Jo. Ale to zase jako nemusí proběhnout, proto to ani neuvádím. No, proto jsem ani neuved tu kapelu, která jo, mě... Jo, jo. Která mě úplně nadchla. No. Teď jsme teda úplně odskočili, ale no to nevadí. Tak myslím, dostali jsme se k reedici, nebo k reedici, k vinylové edici. Vinylové edici, no. K čerstvý vinylové edici a... Z který ty jsi nadšenej. Z který já jsem nadšenej, samozřejmě. A to je super. Jo, jo, no. Akorát, že teda samozřejmě, když to CDčko vyjde nejdřív, tak takový to... Na poslouchání samozřejmě proběhne z toho CDčka. Hmm. Jo, to už se ti pak podruží, že bys... Znova jako naposlouchal, vinyl není, takže ten vinyl pak už jako trošku plní funkci takový jako konzervy jakoby na větším formátu nebo to, jo. No, protože zase čekat jako rok na vinyl, tak to úplně taky nejde vydržet někdy. U některých věcí. No. U některých jo, u některých je to jedno. A tam v pohodě řekneš, tak to bude za rok nebo to. No. Tak jo, tak jdeme dál. Jdeme to dál. Je ten samý případ teďka. Jo. Deska, no. Z který jsi určitě taky nadšenej. Ano. No. Vypadá to parádně. No. Tohle to si v LP formát zaslouží. Já je myslím, to deska, že... která vyšla teď září. 9.9. No vlastně, říkáme teď září, no. Vyšla v září a loni vyšla v květnu jo. Na CDčku. Jo, jo. Jo, takže, rok. Takže je to podobný... Rok a čtvrt. No, dejme no, tomu no. Model jako ten Titanic, o pár měsíců. A dá se říct, že si tady zase kapela a vydavatel tak nějak jako plní sny? Určitě. No, je to o plnění snů. Protože vlastně stejný model nastal i s předchozí deskou Hluboký nádech, která vyšla 2019. U tebe vlastně jako kapela debutovala u tebe, že jo, CDčkem. Následně rok na to, nebo dva vyšel vinyl? No ne, pozor, CDčko vyšlo ještě u Red Black. Jo, kecám. Nebo UX Production. Jo. A ty jsi vlastně kapelu prvně vydal na vinylu. No. A teď už to bylo... Verze CDčko, a rok na to. No. Když už vycházela tahle ta deska na CDčku, už byl v plánu i vinyl?
Ne. Jakoby není nikdy... nikdy není v plánu úplně vinyl jako do dopředu. Hmm. Protože musíme vždycky prostě nějakým způsobem dát dohromady na to kapitál, jo? Protože yes. Vydávat na jednou CD a LP je prostě velmi, velmi finančně náročný, jo? Takže takhle, uvažovalo se o tom, ale nebyl to jasný plán. Mohlo se stát, že zůstane jenom u CD a víceméně tak to jako platí i u všech jako dalších vydání. Není to automatický a ten svět vinylů se vlastně tak proměňuje, že vlastně nemůžeš si takhle úplně dopředu říct. Já jako malej label to jako nedá. Já právě jsem si říkal, jestli už třeba tou dobou, když ta deska vycházela na CDčku, nebo vlastně se to připravovalo, jestli třeba už kapela nekalkulovala s tím, uděláme to do 3/4 hodiny, aby to eventuálně bylo na jedno viny. No, do 40 minut, jako aby se to vešlo na jeden viny. Jo, takhle. A takový dva, víš, jako a věci. Formátově třeba už s obalem se třeba tak nějak si, jako třeba pracovalo. Takhle, to si myslím, že kapely už dneska jako počítají. Trošku si to hlídají. Už jako ty kapely, co přemýšlí, tak už to trošku jako jo, že, tohle zohlední. Že natočí desku 51 minut a je už trošku takové jako přibouchnutí si dveří dneska. Přesně tak. U menších kapel, jako, jo, ale ani u větších kapel se ti asi úplně dvoj LP. A je fakt, že jsem, když vlastně jsem dostal nahrávku, takže jsem to vlastně kontroloval i tu dílku, jak to bude. Jo. Takže určitě člověk tak s tím tak jako počítá s tou možností, ale jako v době vydání CD jako to jako jasný nebylo. No. Tak to jsem se tě takhle jako chtěl zeptat zvídavě. No. Tak, teď jdeme teda k té edici, jestli to teda představíš. No, takže obal si ukázal. Obal jsem ukázal, ten teda vychází normálně z toho originálu. Přesně tak. Masivního CDčka. CDčka, který to je nějaký mega digipack, nebo jak bych to nazval. No. Je to opravdu jako masivák, no. Je to takový hovado CDčka. No, prostě to, kdyby ti spadlo na nohu, tak... takže texty jsou takhle na jedné straně vnitřního obalu, pak tady jsou ty credits plus ty singlové fotografie. Takový prostě jakoby čistý, jednoduchý design. A pozor, tadyhle vychází to na 180 gramovém vinilu. Jo, takže opravdu zase masivní vinyl. A s pěkným středem. S pěkným středem, kde vlastně na té straně A je jenom obraz a na tu stranu B jsem takhle dosadil to logo. Vydavatel. No, takže jako jsem s tím jako velmi spokojený. Všechno vyšlo perfektně, dokonce i líp, než jsme čekali. No, než jsme si dělali ty natisky, že jo. Pak jako vlastně vyšlo i líp, no. No a pak tady je teda ještě přiložený takový vnitřňák, na kterým nic není. No a na druhé straně je to vlastně jakoby katalog Magic This Music. To jsem si udělal tak jako spíš pro sebe, protože už jsem se ztrácel v tom, co kdy a jak vyšlo. No a ještě je tady zajímavý, že tady jsou tři. No. Tři věci, které se vyloupnou teda, ale vydavatel nechce říct, co to bude. Kromě jedný vlastně. No. Ta už je. Ale jako já myslím, že se to, fanoušci pevných a tuhých nosičů brzy domáknou. Ale jako na něčem se ještě ani nezačalo pracovat, jo. Takže nerad bych takhle jako předbíhal, no. Takže opět další krásná práce, opravdu to jako na vinilu ten obrázek k tomu sluší a... No. Jo, jako... Je to pěkný. Nabízelo se to a jsme rádi, že se to zrealizovalo a zároveň, že už si to
lidi začínají objednávat, takže to je dobrý. A Dar Gambale mají vlastně druhý vinyl svůj. Třetí. Třetí. Jo, Dar Gambale druhý. Dar Gambale, Dark nepočítám. Jo, Dark má... Dark teda v zápavě CDček je tohle druhý vinyl. Oni by jejich diskografii no, bohatý. Masivní diskografii. No. Tak dobrý, tak tohle byly dvě nový věci. Dvě rok starý. Nejde říct reedice, ale první vinylový vydání. No. Že jo? No. A to máme z hudby všechno? No nemáme. Nemáme. Ještě máme... Jo, ještě máme ještě něco. Máme CDčko, pozor. Jo, to se tady jo, vystavil. Nejsme... Tak. Nezapomínáme ani na CDčka. Přesně tak. Nejsme vinylový fašouni. Přesně, protože CDčko prostě... Žije. Žije a nikdy nezmizí. Hardcore punk ti to nebudou věřit, ale žije. Miss Marple, ale my nevíme, ale pozor, no. Možná se vůči tomu nevymezuju, ne, ale ne. Přesně, hardcore punk nám to možná nebudou věřit. Na CDčku, to je jediný zástupce CDčka, takže si toho važte, jo? No, ještě tady jedno malý CDčko bude, ale nejde hlavně o něj, to je jenom doplně. To je pravda, ale tam, jeď dál, nebudu v tom. Tam budeme mít možná i lehce kritickou notu. No ty určitě. No tak na to si počkejte, třeba ne, třeba ne, třeba se... Třeba se vyklidním do té doby. CDčko je to EP kapely Panichida. Naší oblíbené kapely. Jo. Jo. Kterou jsme v prvním díle jako vynesli do nebes. No. To je bez diskuze. Představili jsme tady jejich krásný šumavský box. S knihou, CDčkem, šiškama, kamínkama. Já si vzpomínám na tu šišku. No, no. Co tam bylo na šivky. Otvírák na pivo? Otvírák. No jo, nemusí být na pivo v tom případě. Na šivky s Kašperkem a tak. A kapela, já nevím, to by šlo 2020, si myslím. Jo. A v roce 2022. Myslím, že to úplně původně bylo vydaný, že to úplně poprvé měli v prodeji na Metal Madness, což byl konec srpna. Tam se to poprvé prodávalo. Ve stánku, který mimo jiné prozradil, že kapela takto zpěta s Šumavou i s tímto EP, které je samozřejmě také zpěta s Šumavou, o kterým si ještě řekneme, tak v tom stánku kapa prozradila, že na, teď nevím, abych řekl dobře to datum, ale myslím si, že to byl nějaký 27. květen 2023. No, takhle nějak. Tak bude mít jako koncertní vystoupení a představení svých šumavských songů na Hradě Kašperk. Takže tam se potkáme. Hmm. Nebo? No uvidím. Jo. Uvidím. Ne. Ono už to mělo být letos, jo? Původně se o tom mluvilo. No. Tak jako... No. Tady už to bylo prostě... Tady už to bylo prostě vystavené na banem. Takže my tím to samozřejmě taky rádi uděláme. Uděláme podporu této akci. Konec konců tady odsud se tam můžeme vypravit pěšky. No, teď jo. Jo. Já jsem konec konců tam teď v sobotu vlastně byl. No vidíš. Pěšky. Já jsem tam byl tak 2 měsíce zpátky. Jo? Takže jako... To musí být. Prostě my si můžeme vybrat i jakou cestu. Jo, přijde, jo. Jako, máme několik skvělých cest, jo. Na kterých poznáváme. Stále poznáváme Šumavu, protože Šumavu nikdy zcela neobjevíte. Na to je prostě lidský život krátký. A tímto se dostávám i k tomuto EP, kde v podstatě... Pohodě, nenech se rušit. Kde v podstatě nekrokuk nám tady... Nekrokuk nám tady řádí. Nekrokuk nám tady padá.
No, teďka jsem přehodil výhybku. A v podstatě i na této desce je tato myšlenka tam. Je to zase šumavská deska, no. Na tomto EP, ne, ale i o tom poznávání no. Šumavy, jo. Kapela tady nahrála 5 skladeb. Deska nebo EP se jmenuje Žíru řec. Ty vole. Dry sesl. Doufám, že v kapele nikdo neráčkuje, ty vole. Je to trest tahle deska. No a je to... Žíru řec, no. Uh-huh. Je to vlastně jako... Starost. Název. Třístoličník, jakoby vlastně Šumovský hory. Myslím, že to byl, že měl i jeden z názvů byl i Třízubec. Mm. Jo. Prostě je to jiný název pro Třístoličník, no. No, nějaký starý. Přesně tak, jako ty názvy se během staletí různě vyvíjely, že jo. No. Tak ta. Takže fotka titulní je jasná, tím pádem. Možná ještě takhle radši natočíme. Jo, no toč. Tak. No a je tam 5 skladeb. Je tam 5 skladeb, včetně jedný coververze. Mhm. Jo. Jasně. Můžem začít třeba tou coververzí. Mhm. Což je Impalet Nazarín. Mhm. Myslím, že to je z desky někdy 2001 nebo tak. Jo, takže to není Suomi Finland Pekerle. Není. Já jsem právě... Jediný název desky, Suomi Finland Pekerle. Já jsem měl tuhle kapelu velmi jako rád, ale s tím Suomi Finland Perkele jsem jako skončil a pak jsem přestal sledovat. Jako slyšel jsem ještě nějaký desky a pak už mě to až tak jako neoslovovalo, jak se začalo valit jako množství desek. Dost podobných. No nicméně vybraná skladba, která je tady, je jako super. To je jasný. Na každý desce jako najdete nějaký jako velmi dobrý skladby. Ale to je v podstatě bonus, o kterým to až tak není. Ty 4 skladby, co tam jsou, jsou v podstatě z toho session, kdy se nahrávala ta šumovská deska Gabreta Eterna. A tyhle skladby nějakým způsobem, jak jsem pochopil, tak jako zbyly, nebo prostě byly samozřejmě potom jako ještě dohrány. Byly tam nějaký základy, které nahrály zřejmě na tom srní, při tom session. A tady ještě jako dohrály u Hellsoundu. A musím říct teda, že jsem si říkal, tyjo, EP, to bude... To jako už bude trochu nastavená kaše, tyjo. A ono ve finále vlastně já bych to zhodnotil možná, že i trochu líp ještě než... Celou desku? No. Ale možná, že zároveň to je tím, že tady jsou jenom ty 4 skladby. Nebo 4,5. Jo, nebo tak. Ale jako je to super, no. Prostě fakt se jim jako daří. Chytli to za dobrý konec a... Přeju jim to. Jsem už asi regulární fanoušek teda, no. Což bych ještě před pár lety nějak ani neřekl. A myslím si, že to ano, že nevím, někde říkali, že to snad už jako opustí tu Šumavu. Což na jednu stranu chápu. Jo, jakože chtějí dál, na druhou stranu jako dovedu si představit, že budou prostě jako tu Šumavu vytěžovat dál. Bádat dál. Protože to je jako, proč ne, jo. Prostě fakt je vidět, že tam jdou jako, že je to zajímá. Kde to mají prochozený. Mají to prochozený a mají najetý prostě takový ty dobový reálie, prostě co kde bylo, jak se tady žilo. A všechny ty specifika, v kterých jako my tady víceméně jako žijem, takže nám to třeba až tak jako nepřijde, co tady máme, ale pak se to takhle podíváš na to tímhle pohledem a říkáš si, ty vole,
To je pravda. Jo, takže se mnou se to setkalo. No. Mm. Údebně je to samozřejmě jakoby opět ten black heavy metal, řekněme. No. Mm. Ty jsi to poslouchal nebo? Jo, jasný. Jo. Tak jako. No tak si fanoušek. Musí být příprava, jasný. Nejsem fanoušek, aby to bylo vyvážený tady. Jo, no. A? Ne, tak jako ze začátku, když jsem slyšel tu první věc, tak jsem si říkal, že jsem rád, že to jako klepe, že je to dobrý black metal. Mm-hmm. Ale postupně to zase začne zabředávat do toho heavyku dost a to já prostě neumím. Já to prostě neumím. No, to není tvůj rybník, no. Ne. Jo. Takže vlastně první věc spokojenost, pak jsou tam, pak taky, myslím, že ten začátek pustiny. Jo. Hmm. Ale poslední ty prokletí Hryslova dvora a ta cover verze, to už je prostě na mě jako hejvík, no. To už prostě jako u toho. To už je na mě moc, no. Takže já furt zůstávám tam, kde jsem byl u té předminulý, teď chválený. To už ti schrnuje legíny, jo? No, to já už se mi právě začínají dělat kudrliny na vlasech. A to už prostě... Takže já jsem zase takový jako... Na ten Kašperk jako vyrazit mě láká. Myslím, že tam bylo ještě z Bohemist, ne? Jsou tam svý Bohemist a ještě nějaký zřejmě dvě další, myslím, že zahraniční kapely. Jo. Takže, no to je otázka, uvidíme, co tam bude. Ale to ještě daleko, to bych neřešil. No, to neřešíme, takže... ale jo, jakože, myslím, že to tam je snad pro 300 lidí nebo tak. Hmm. Což si myslím, že by, jako na takovouhle událost, no. No. Nevím. Nech na hlavě. Nechal na hlavě. Tak jo. Takže fanoušek Barry. Mhm. Jo. Doporučuje. Ano. Je to krása. Takže teď pátá věc muziky, jestli dobře počítám. Ano. Jo. Vlastně taky tohle to novinka. Vlastně novinka to z nejnovější. Přesně tak. Ještě horký. Měsíc starý, když to jako přeženu. Takže fanoušci Panichidy, co měli minulou desku a že těch fanoušků bylo, tak pro ně je tohle to povinnost. Mhm. Přesně tak. Takže teď pustíme muziku, nebo muziky furt zůstaneme, ale od zvuku přejdeme k písmenkám. Hmm. Co? Vem nejdřív to nekrokůka, nebo nám tady zase spadne. Ne, to už je to. Tak? No, a ten tam má ještě tu muziku. A to je jedno. Ok, tak jak chceš. Šel bych do Burizóny. Buryho zóna. Jo, 26. číslo, strašná věc tohleto, 26 čísel a zároveň je to takový 25 let Burizóny Zine. Čtvrtstoletí na zinařské scéně. Čtvrtstoletí, tyjo, to je strašný. Takže, 26. číslo, opět jako parádní obálka od Bena i vzadu, takže... Tahle ta spolupráce, už jsem to říkal u minulých těch dvou lidí, Buryho a Bena, to je prostě dobře. Jako dost bolo ostravských komínů kouřících. No. Tak, tenhle ten zin je klasicky, jsou tam rozhovory, recenze a takovýhle tu reporty, a tentokrát jako ty rozhovory jsou hlavně zaměřený na zinovou scénu v Čechách. No. Abych to tak řekl. Jo. Je tam vyspovídaných, já myslím... Ale není to braný jako speciál. Ne, ale... To prostě se to sešlo. Sešlo se to, jo. Nebo takhle, no tak jako... Cílil na to udělat tam prostě rozhovory se zinařema. Hmm. Jich tam, já nevím, 8-10 nebo takhle. Samozřejmě to nejsou všichni, co tady vydávají fanzin, ale prostě je tam nějaký průsečík od něčeho známějšího, co si každý vybaví, jako že jo, třeba prostě, nevím, Šakala Noise Master, že jo, takhle. A pak jsou tam i, nebo je to minimálně jeden míň známý zin, pak jsou tam nějaký trošku známý ziny, to je úplně jedno. Ale pro mě třeba, pro člověka, který se v tomhle tom hrabe, tak pro mě to bylo jako výživný číslo. Jo. To jsem tím chtěl říct. Mm-hmm. Jo,
Takže výživová hodnota je tady u tebe. Jo, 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 tohle číslo jsem si nějak jako šetřil na dovolenou, že začnu číst tam. A už jsem ho měl asi 3-4 dny doma předtím a nevydržel jsem to a začal jsem číst doma a skoro celý jsem to přečet ještě než jsem odjel, takže je tady, jak mě to jako bavilo, no. No. Je tady shrnutí vlastně všechny obálky, jo. Všechny obálky Budizone plus obsah. Jo, a pak je tady anketa. Jo, jo, jo. Co tě sere na vinile? Jo. Kde jsme teda odpovídali, obáť. Vidíš, ať můžeme. Jedinej poli odpověděl slušně, na vinilech mě nejvíce štve čas. Vidíš, neřek sere, viď? To si nechává do kapely. No, a odpovídalo tady prostě, já nevím, asi 20 lidí. 20 lidí by řekl, klidně, no. Nebudeme vyjmenovávat, ale... já nevím, prostě takový ikony jako Ládě Ohlivo, aby jsme ho zmínili. Jo. O něm, no. Jo, takže každý tam má nějaký svůj pohled. Ty jsi to taky mluvil, ne? Jo. Ty taky, koukám. Já taky. No, a co, sere tě na nich něco teďka s odstupem? Jo, furt. Jo? Furt něco. Mně ne. Já jsem tam odpovídal něco ve smyslu, že mě to vlastně jako... No, to je určitě jako zajímavý téma a jako víc názorů, ale u některých věcí se tam shodují všichni, ale... Jasný. Takže... No. No, pak je tady rozhovor s Pařátem, Stresstanec, se Stresstancem, Illegal Illusion, já to jem takhle. To je nějaký ohníček. To je ten tvůj oblíbený. No jo. No, nevím, já víš. Jsem jeho oblíbený. Jo, nebo ty jsi. Parambucha, že jo, ty maestro. To je jedno, no, takže prostě... Jo, to... a je tady vlastně, je tady rozhovor s telepatí, koukám taky, ty jo. Jo, a v tom rozhovoru, to jsem si říkal, že bychom mohli, že tam jsem našel tady tu fotku, jo. Tady je normálně... Ukradená fotka z YouTube. Jo, ale normálně neoficiální, prostě nějaká vystřížená, takže my tady můžeme ukázat sklizeň ve sklizni. Sklizeň prorazila do časopisu. Jo, takže to jo, to už je velký. Víme, musel asi skončit, no. Noisemaster, že jo, tady. Jasně, Šakal. Šakal. Šakala jeho léta. No, ve scéně. Klasicky prostě to, no. Jako do fakt pro mě super číslo, i s kapelama, všechno jsem si přečet rád a vlastně jsou tam tu reporty. Jo. Taky zajímavý, zrovna tam jeden, zrovna myslím psala ta Blanka, co jsme mluvili o Miss Marple, ale... Jo. A Marzena tam psal punk. Trigger Impulse Healer. No, takže tak. Jo, a kvitoval jsem... Že recenzí je pouze pár. Což asi byly recenze, které se nějak vztahovaly hlavně ke čtivu a k tamním kapelám možná řekněme. No. Takže jako vyvážený. Jo a pro někoho, kdo se rád hrabe v těch tištěných zinech, tak zajímavý skrz ty rozhovory se zinařema. Jo. Pro mě teda jako určitě. No. Něco nového ses dozvěděl? No, furt něco, jo. No, tak to je dobrý. No. Tak paráda, no. Takže doporučuji, myslím, že ještě možná. Jo, já myslím si, že on to tiskne nějak průběžně, takže určitě má. Jasný. Takže to je zin, který doporučujem a který rádi třímáme ve svých rukou. Jo. Tenhle je tvůj, vej. Jo. Já mám tady svůj. Tak jo, tak ty jsi furt tady s ním zlobil. Tak jsem nezlobil, to tady palo sám. Tak převezmi, je to kniha mistra Nekrokoka, kniha, je to ale Nekrokůk. Nekrokůk, to je vtipný, že jo, samozřejmě. To je vtipný, no, jo. To mi přijde fakt vtipný. Nekrokok se názvem přizpůsobí jakékoliv své aktivitě. Jo. To, což tady dokazuje. To jo, no. Hned na deskách. Podtitul? Jo?
konečně Metal Gate, pevný desky, jo, vydavatel Metal Gate, jako vypadá zadní stránka. Tak a co, ty jsi to přelouskal? No, no. Tak on to není tak složitý. Jo, tady je fotogram, pozor. Pozor na to, jo. A to je jako, není nějak jako, že je poslaný, to je od mistra jako... Mistr se stavil přímo tady jo. Za... v mým doupěti. Ano. Přivezl, podepsal. Doporučil. No. Te, takže vlastně ještě... O co se jedná? Ještě, no právě. Tak, no. Řekni, o co se jedná? Řek. Já to mám říct? No, takže... No tak... Formelu, tady. Je to podivuhodná kuchařka Tomane Krokoka a Houbové Marie. Hmm. Což je jeho družka. Což znamená, že je to opravdu, není to žádný vtip, je to kuchařka. Je to kuchařka. Je to kuchařka, kolik máš jednoho kuchařek? Já, jako já, tohle je moje první kuchařka. Jo. Manželka nějaký má, ale... Jo, takže doma nějaký, jako... Jo. No, a... Takže jde o to, že Nekrokok, kdo s tím není nějak seznámený, Nekrokok je samozřejmě... Kromě toho, že je to skvělý muzikant a je to člověk, který si užívá života, tak do toho samozřejmě patří jídlo, jo. Mm-hmm. Takže tam on se neupejpá, jak se jako tak nějak vulgárně říká, nic blbýho do huby nevezme. Takže jako ty jeho, jeho pochutiny jsou jako, jako vybraný delikatesy minimálně v jeho očích. Mm-hmm. A rozhodl se teda společně s Houbovou Marií sepsat takovouhle kuchařku. Ano, fotit. Netradiční. Nebo takhle, ty recepty jsou, on tam píše, že jsou to recepty, které si prostě oni sami doma dělají. Mm-hmm. Jo, není, není tam nic, co by samozřejmě nevyzkoušel na vlastní kuži. A má to tak jako rozdělený na roční období. Mm-hmm. Vždycky k tomu ročnímu období je tam povídání a pak je tam nějaká, nějaký x nějakých receptů, takže třeba teď podzimu tam píše, jak ho má rád, že na houby vždycky rád chodil do křivokládských lesů, já o něm teď vím, že chodí i Robert, mm-hmm. jo, zavítá k nám. A takže tam je třeba teď hodně receptů na houby, mm-hmm. takže to není jenom no, to o nějaký mase. No a je tam, nějaká, je tam předmluva a na konci jsou různý takový kratší příběhy Nekrokoka. Je tam třeba popsaný nějaký zážitky z cest, protože on za jídlem jede až třeba do Asie, kde si užívá teda nejen jídla, ale to můžeme dát do jiný rubriky. To pak vyjde nějaká další kniha možná. A takže tam je třeba popsaný, a teď se mi vybavuje, jak jako v Kambodži, co tam slupnul a co bylo dobrý a... Co tam slupnul? Co, no, tak jako, to víš, teď se mi to samozřejmě kouřilo z hlavy. Tady máme ty houby. No, ve Vietnamu, co tam sežrál a takhle. A na to narazíš, no, a pak jsou tam takový nějaký recepty, toto docela je vtipný, protože toto jako Nekrokokovou mluvou, ale zrovna tohle to, co je vtipný, tam psala ta Houbová Marie, když pan Nekrokok stůně, co mu podává, co mu funguje, nebo pak tam je taková kapitola střevní šlamastiky na cestách, takže jako... To je král, prostě, to je prostě Nekrokok, no, takže jsou tam popsaný nějaký indispozice po tom, co třeba jako sežral, udělalo se mu blbě, no, takže jak se kde z toho kurýroval a je to prostě kdo Tomáše zná, tak jako vybaví si ten jeho hlas a čte to. Když to čtu, tak si ho jako vybavím a prostě je to vtipný, no a samozřejmě je to klasicky napsaný takovým tím jako jeho sebevědomým stylem, nejhezčí, nejlepší Tom Nekrokok.
to, co k němu patří, prostě, no. Je to prostě pan Krokok. Jo. Jasně. Takže ty ukazuješ sem tam nějaký takovýhle fotky, oni jsou to vlastně fotky upravený nějakým filtrem. Je to... Do toho, aby to vypadalo jako malovaný, nebo nevím, jak to má působit. Takže kniha je takhle naplněná fotkama, receptama. Kapitola husy třeba, no. Tak. Si opravdu dopřává. Jo, tam třeba píše, jak se bál hus, jo, je to jako fakt tipný, no. Takže, bych se bál taky. Jo. No. Takže takhle samozřejmě ta kniha je určená pro fanoušky Tomáše. Já třeba můžu říct, že jako jeho nahrávky doma sbírám úplně všechny. Mám to, takže do tohohle. Samozřejmě zapadá i tahle ta kniha, to je jako, no jako vypadá, to jsem musel mít. Vypadá to dobře. A kromě těch receptů je tam teda vlastně pár těch zábavných příběhů, které nevyšly, které nejsou zmiňovaný v knize o Nekrokovi, co napsal Venca Votruba, dělníci kovu. Jo, tu jsme tady taky měli. No, takže tadyhle vlastně je to trošku o tohle to doplněný, že to nejsou takzvaně suše jenom recepty, jo. Mm-hmm. A je vlastně pak za chvilku se dostaneš už na nějakou tu jinou kapitolu, no. To je asi, já nevím, no. Tady je například se... Tom Kohout na víně. No. Jo, takže tak a jo, vnitřnostní kuchyně, no, tak. No. Tak, aspoň. Ilustračně. Takže udělá si srandu sám ze sebe, no. Takže... Tak já nevím, no, máš nějaký dotazy? Něco chceš k tomu říct? Jako celkem... No, jako vidím, že tě to pobavilo, tak já asi si tady... to taky pořídím. Že, vlastně kapitola Nekrotlachy, no, pak jsou tam... Jo, co Nekrokův dům dál. Co Nekrokok dům dál. Jo. No, žádný jídlo nepřijde na zbyt. A... Mm-hmm. No, tak my tady tím listujeme, tak se tomu jako my se tomu smějeme, že nás to pobavuje, ne, my se tomu nevysmíváme. No tak to snad, jo, není to... To snad každý pozná. No, jako je to, jasný. Vykouzlo nám to úsměv na tváři a v dobrým. No. Takže... Je Nekrokov. A je zatím vidět docela dost práce. No, určitě. Jako to, jako neuděláš. No. Hmm. Takže tak, jo, kapitola vůně pachy odéry. No. No jo, to je, ach, jak jsi tam otvíral ty. No, nějaký úplně. No, pěkný, no. No, když pan Nekrokov sluně, jo, tam vyspěla, no, to je prostě boží, no. To jako doporučuju, no. No nic, já to teda takhle jenom... Jo, už to. A takže... Nebudem tady ukazovat všechno, no, že jo? No. Nicméně, co ještě nemůžeme přeskočit, je... Hmm. Je hudební příloha této knihy. Hudební příloha, která souvisí s jídlem. Ano. Je to hudba k jídlu. Ale tady máme i obsah samozřejmě. Jo. Vypadá to takhle. Což teda jo. U té krásné knihy beru trochu jako drobný nedostatek. Jo. Minimálně to mohla být třeba nějaká aspoň papírová potištěná kapsa. Ani pán Nekrokok z toho není úplně odvázaný. No. No. Nicméně obsahem tohohle CDčka jsou 3 skladby složený vlastně jako přímo k téhle knize. Je to takzvaný předkrmový album Tafel Music. Mm-hmm. Na něž by mělo navazovat Full album. Mm-hmm. Kterýho možná se dočkáme. Možná to nebude tak dlouho trvat. Jo. Mm-hmm. Mm-hmm. Takže už se zase na co těšit. To určitě. Protože jako 3 skladby jsou naprosto ve stylu. Jsou mistra. Mistra.
jsou krásně se mi tam líbí, jak tam fakt jako kovaný řemeslník pracuje s tou češtinou, jo. A to tam všechno tam pěkně zařezává. Nejen tematicky, ale i češtinářsky. No a hudba samozřejmě, to identifikujete po prvních tónech. No, to je prostě... tam není pochybno. To je Nekrokov know-how. No. No, takže jako jestli vlastně tohle CDčko vyšlo jenom v té knize. No, no, no. No. Tak to... Nevím, jestli je to třeba k poslechu na Bandcampu, to ani netuším. Jo, to je, no. Jo, to já jsem poslouchal, no. Právě na Bandcampu, ale asi se teda budu muset stát taky, no. Hmm. Jo, je to fakt tipný, takže... Ne, jako říkám, je to k Nekrokovkovi kapitoly prostě... Jo, jak jsem říkal, ty letní období, nekrotlachy a... Nekrokok na cestách, nekrorady, to je třeba taky tipný. Nekrorady, na úplný závěr rady pro nýmandy, amatéry a kuchařské neuměteli. No, tak to bude, to se možná, tím možná začnu. Takže jako, super no, takže ve finále, jako není to v uvozovkách jenom kuchařka. Hmm. Je tam i víc a... Jako jak říkám, ten zvon jako do huby nic špatného nedá, takže věřím, že i ty recepty budou jako fajn. No. Tak si něco? Nebo se na něco chystáš? Máš nějaký tip, do kterého půjdeš? Ty brďo, něco silně primitivního jedině. No, jako. Takže taky půjdeš, začneš nekroradama. Jo, jako možná bych řekl jako třeba manželce, jestli by mi z toho neuvařila, ale tyjo, pak bych tam ukázal nějaký tadyhle vnitřnosti Jan Nekrokokovi, jak má tady vystrčený koule, ale by mi vařit asi nechtěla, no, takže. Takže tak, no. Mm-hmm. Takže jo, takže takhle kniha, jak říkám, pro fanoušky mistra taková povinnost, no. Mm. Takže. No. Je tě to zvyklalo, koukám docela. Hmm, jako docela. Jsi o tom nebyl nějak přesvědčený, že to... Tak jak to vidím naživo, tak ono je to něco jiného, než když vidíš... Jo, jako vlastně ten čtvrcový formát. No. Pěkný, no. Jo. Na finále, akorát je tam trošku ta kapsa na to CDčko, ale... Hmm. No, nemůžeš mít všechno. No, jasný, no. No tak jo. Musím tak docela rozkecali o tom, no. Já myslím, že jsme... přetáhli dalece přes hodinu. No, tak jsou tam dole ty kapitoly. Tak. Přesně tak, takže opět si v tom budete moci listovat. My děkujeme za přízeň, že jsme včera při jako takovým lehkým brainstormingu, který jsme měli, tak jsme zjistili, že na tom 25. díle naskočilo jako neskutečných 900 zhlédnutí, takže já už tady začínám být nervózní v dalších dílech. Se nás nekoukej, ať na to nekouká tolik lidí. Nebo jim to zase klesne. Určitě, jako, zvlášť po této výzvě. No a budeme se těšit, že se teď na podzim budeme setkávat asi častěji. O, určitě, už takhle, za prvý prostě bylo léto. No. A přes léto toho tolik nevychází. A hlavně to člověk ani nestihne jako naposlouchat, jo? Protože teď třeba opravdu tam máme jako další tipy. V podstatě další díl už. V podstatě další díl, ale je to třeba ještě některé věci uzrát, no. Jo? Neumíme takový ty recenze jako 3 dny po vydání říct. Deska roku. Deska roku a... nejlepší deska v diskografii celý kapely za 25 až 35 let. To prostě nejde, musíme, jdeme na to trošku jako postaru pomaleji, ale formátem jdeme s dobou. Tak to asi nebudeme protahovat, ne? No. Já myslím, že už je to akorát. Přesně. Takže děkujeme moc za sledování, za přízeň a bude to teďko nejrychlejší. Takže se loučíme. Ahoj. Čau.